Čau, zdravím internet, zase po další době. Dneska takové jenom jedno rychlo videjko o tom, co nám přinesl update od Bumble Lab a tady vyzkoušet si testovací prostory na videjka. No, co nám ten update přinesl? Jednu zásadní věc a to je, že konečně můžeme přes kameru sledovat vlastní výtisk, ale ne pouze na své domácí síti, přes Wi-Fi nebo přes kábel, záleží jak to máte, ale už konečně i mimo vlastně síť. Takže pojďme si to nastavit a uvidíme, jak to bude fungovat. Tiskárna se připojila, máme ji na Wi-Fi. Factory reset, firmware. New firmware is available. Do you want to upgrade it now? Yes. A abyste věděli, tak číslo firmwareu, který tady tohleto přináší, je 1.03.0. Jo, takže já budu přecházet z 1.02.03 na právě 1.3. Tak, dáme update. 50%, je to rychlovka. 60%. Dokonce průběh instalace firmwareu nevidět vlastně i tady. Přímo na vašem zařízení. Mobilu, počítači. To je hodně, hodně zajímavé. A tak tady tohle je podle mě čistě ještě stažení. Takže tiskárna je stále jako připojena na Wi-Fi. Kvůli toho to jde sledovat. 95%, 96%. Stále to jde vidět na mobilu. Reboot. Takže jde se restartovat. Po restartu se nainstaluje. Takže doteďka to bylo čistě jenom o stažení firmwareu. Tak, a je to tady. Tak, nový firmware byl úspěšně nainstalován. Potvrdíme a vidíme firmware 1.3. Mobil mám na stejné Wi-Fi na tiskárně. Jede obraz, Wi-Fi vypnu a obraz přestane jet. Stále obraz není, ale ukazuje nám to, že se začíná zahřívat heatbed. Takže s tiskárnou spojení jsme, pouze nemáme obraz. Tak jestli to nepůjde, tak to bude pěkný fail. Poor network signal, aha. Takže ani mi nechce ukázat kameru kvůli toho, že mám connect failed. Špatný signál. Tak to by mě zajímalo. Mám půl signálu 4G. Lepší signál asi tady nikde nechytnu. Aby jsme si to... A je to tady! Tak jo. Takže obraz nám naskočil, ale pouze při tisku. Paráda, paráda.
Takže tady tohleto kolečková situace je daná čistě tím, že mám špatný signál od mobilního operátora. Tak jen tak ještě pro vaše info, abyste věděli, kolik tiskárna žere, tak odběr se pohybuje okolo nějakých 220 W až do 350 W, podle toho, kolik zrovna motoru jede. A jestli musí se vyhřívat podložka a tak dále. Teďka aktuálně 255 stupňů tryská hit a 80 je podložka bed. Kdo by náhodou ještě nevěděl, tak v aplikaci můžete si otevřít tady tímhletím tlačítkem na tiskárnu. A tady si můžeme zapnout světlo a tím si osvítit třeba to, když je tiskárna ve tmě, aby chcete vidět svůj výtisk a zkontrolovat si ho na kameře. A posunout osy a mrknout na to, jak je váš filament, pokud máte EMS-ko. Unload, load. Jde to vlastně přímo z té aplikace. Tak, hlukoměr. Sedmdesát decibelů, když to dám přímo, takhle z dálky 50 něco. 70, 60, 50. Ale to je pouze první vrstva. Takže rekapitulace. První vrstva, kalibrace a tak dále. Kalibrace se pohybovala mezi 250 až 350 W. První vrstva je mezi 210 až 300 W, to je průměrně 250 W. A hlukoměr nám ukazuje přímo u výfuku ventilátoru 70 decibelů, kousíček výše je to 60 a někde takhle vzdáleně od toho je to 50 něco, 50, 55. Tak, já si myslím, že první vrstva už bude za chvilku dokončená. Takže od druhé vrstvy výše to vypadá, že je tam nějakých 220 až 270, takže takový průměr 240 W. A co se týče hluku, tak se to zvedlo tak o takových 5 decibelů. Tak dole jsme až na nějakých 75, tady jsme na 65 a tady jsme tak na 60. Tak, pojďme tomu ještě trošku přikouřit. Teďka jsme na standardní rychlosti. Standard. A pojďme tomu trošku přikouřit na sport. To už jsme na nějakých 70 decibelech. Tam, kde jsme při první vrstvě byli na nějakých 50, 55. A jak je to s odběrem? No, odběr se pohybuje mezi nějakých 250 až 350. Takže to je podobně, jak bylo při kalibraci. Tak, pojďme zkusit tomu přidat ještě víc. Tož tak. Já už zmačknu tlačítko. Tak. Jo, jsme offline. Tak, už jsme. A pojďme dát Ludicrous. Aby řekl, že je tak stejně hlasitý jako ten sport. Co se týče toho odběru, tak odběr je stále mezi nějakých 250 a 350 W. Takže průměrně nějakých 200 W. Takže sport i Ludicrous je velice srovnatelný. Jak co se týče hluku, tak a zkusíme druhý extrém.
a to je zpomalit, až se teda znovu připojíme, na potichu. No pod 65 už to nejde, protože ventilátor už jede na nějakých 50%. Tak a co se týče odběru, tak jsme teďka aktuálně 250 až 320. No. Takže nějakých 285 průměrně. Takže skoro žádné změny. Já dnešní hraní tak nějak plus minus zastavím, ještě zkusíme jednou tu kameru. Teďka mi to ukazuje, jsem offline, už se to připojilo. Tak teďka ještě zkusíme, jestli nám naběhne. Aby jsme ten obraz viděli, tak já se připojím na tu Wi-Fi. Tak, teď nám to naběhne snad. Takhle vypadá kamera. Kamera má bohužel půl FPS. Takže vlastně jeden obrázek za 2 vteřiny. Asi to teda říkám správně, doufám, že jo. Ale na to, abyste zkontrolovali tisk, tak je to skvělé. A můžete si k tomu rožnout vlastně ten přísvit. Light. A už by to mělo být, ale my tady světla máme dost, takže skoro žádná změna. Tak, to bylo z dnešního videa asi všechno. Jak vidíte, tak update se povedl. Můžete sledovat kameru, pokud máte dobrý signál na svém mobilu, i jinde než na vaší Wi-Fi. A mějte se pěkně a těšte se velice brzy na rozbalení Creality K1 plus srovnání potom v dalším videu tady s Bambulabkou. Tak jo, dejte odběr, aby vám nic neuniklo, mrkněte na naše stránky 3dstis.cz a mějte se hezky. Čau.